Tak, ahoj holky, doufám, že se vidíme, že jsme ve spojení. Hned to uvidím, mám pocit, že ano, protože už mi to hlásí, že tady na mě koukáte, tak vítám vás všechny, ahoj, krásný večer u dnešního webináře. Já jsem chtěla dneska webinář dělat velmi krátký, ale vy jste mi nakonec poslali tolik dotazů, že samozřejmě ty dotazy jsou velmi důležité, takže na ně odpovím. Ale úplně do začátku, protože oni se tam samozřejmě jako nit vlastně táhne takové dotazy, které jsou si trošku podobné, tak já odpovím všeobecně a pak se budu věnovat těm dotazům detailně. No a to, co je samozřejmě nejdůležitější. Dneska tady jsem sama, holky jsem teda nechala odpočívat a já vám dneska chci jenom ve zkratce popsat, o čem ten projekt je, protože vlastně vy, co mě znáte, víte, že ráda dělám nové projekty, víte, že mě to baví, já jsem velmi kreativní a od té doby, co jsem vlastně víceméně skončila s modní návrhářkou, já čekám, já ne, že by mě to nebavilo, mě to baví, jako pořád ten talent neztratíte, ten talent tam je, jo, já prostě na ty hadry mám obrovské oko, já to vím a ten talent mi je fakt dán zhora, tam jsem ho dostala zřejmě při zrození. Ale teď opravdu není vhodná doba. Já vůbec úplně cítím, jak možná, že jste viděli, co jsem postla teď za šílené přehlídky. Teď se dějí šílené věci, protože vlastně to, co teď prožíváme, je opravdu konec určité civilizace, určité části civilizace. My se posouváme do vyššího levelu, což je úplně viditelné. No to není vidět, já vím, teď to vypadá jako kupa hnoje, z které se hrabe, ale nebojte se, ta situace se změní, my jsme ve fázi obrovské změny a vlastně i to, co já dělám, souvisí s tou změnou. Nemůžu jít proti sobě, nemůžu jít proti změnám, jsem napojena na intuici, jsem napojena na už jako návrhář, já už jsem vám to říkala v některých webinářích nebo seminářích, my návrháři jsou opravdu, mají takzvanou anticipaci, což je předvídavost, jsou napojeni na to, co bude. Jo, je to taková jako zvláštní vlastnost, kterou mají právě návrháři, protože ale i třeba někteří spisovatelé, architekti, malíři, dramatici, protože vlastně to je opravdu takové to napojení na ten budoucí děj. Vlastně všechna díla, které potom jako jsou fakt výjimečná, tak jsou tvořena právě s ohledem na ten budoucí děj, protože vlastně ty lidi osloví a oni je potom milují, uznávají, nosí a tak dále, a tak dále. Takže vlastně já jsem samozřejmě napojená na ty budoucí děje, aniž je dokážu popsat, samozřejmě to nemůžete popsat, to jsou věci, kterým málo kdo rozumí, ale samozřejmě vím, že nemá smysl teď dělat hadry, ale můžeme se o nich bavit, můžeme se je učit, můžeme se učit vlastně poznávat psychologii člověka, což mě obrovsky baví. Dělám to posledních 8 let v podstatě. A učit se vlastně na základě té úplně výjimečné metody, kterou je Octocodes, neboli 8 kódů, učit se chápat ten proces, který se v tom člověku odehrává, protože my jsme obrovsky zmanipulovaná společnost, což vlastně taky teď končí. Jo? Ta manipulace byla tak strašně velká, že opravdu se nesnášeli sourozenci, nesnášeli matka nebo rodiče, upřednostňovali jednoho ze svých dětí většinou, protože upřednostňovali toho, ke komu měli nejblíž mentálně, vlastně stylově. A vznikly obrovské jako nesváry v rodinách. Víte, že se lidi prostě nechápou v zaměstnání, v manželstvích, ve vztazích vůbec. To znamená, že vlastně metoda Octocodes je metoda, která vás učí chápat, že jsme všichni v pořádku, že to tak máme. A vlastně i teď celý ten děj
můžeme daleko lépe pochopit s tím, když si uvědomíme, kdo jsme a jaká je naše role v tomhletom současném dění, protože, jak vždycky říkám, ne každý by měl demonstrovat na náměstí, ale každý z nás má určitý talent a schopnosti, kterým do toho celku přispívá tím, co vlastně umí. Kdybych dělala já něco jiného, tak v tom jednak nebudu dobrá a jednak ten můj talent se rozplizne. Prostě úplně, jo, protože vlastně já musím dělat to, co je můj talent. Můj talent jsou pozorovací schopnosti, nadhled, respekt, schopnost vidět tu situaci z nadhledu. A vlastně na základě toho dělám všechny své projekty a tahle ta poslední, nebo tenhle ten poslední projekt, Rebelie Bohemii, já jsem letos nechtěla dělat žádný projekt, protože děláme Tajemství harmonie, která je úžasná, už nám běží vlastně od ledna, takže se vytvořila nádherná skupina žen, které spolu komunikují a opravdu pracují na svých vlastních harmoniích svého osobního života. Ale pak jsem si říkala, že by byla škoda nevyužít téhle té situace, která je, protože vlastně cítím, že ta změna přichází. Ona je čím dál tím blíž, respektive my už v té změně jsme, ale strašně se média nás obrovsky straší, respektive strana, která odchází, ty temňáci, vlastně tak ještě mají pořád pocit, jako využít té situace co nejvíc pro své vlastní dobro, pro svůj vlastní, ne dobro, to jsem řekla blbost, pro svůj, no to je jejich dobro, že no, oni si tak myslí, aby využili té situace co nejvíc, aby s nás sedřeli co nejvíc kůže, protože to je živý. Živý je naše negativní emoce, jako strach, zoufalství, žárlivost, beznaděj, které mnozí teď zažívají. Takže vlastně my se musíme opravdu posunout, musíme si uvědomit, že ta změna je, přichází. Ne každý třeba je úplně součástí té změny, někdo zůstane ve starém systému. To nechci řešit, ani to není moje věc, abych to řešila. Ale v každém případě, o čem je tenhle ten projekt, je právě o tom, abychom my se naučili, já to umím, tak já říkám my jako, ale abychom my vás naučili s Dášou a Zverou jednak pochopit metodu Octocodes, což vlastně ale můžete i z knížek, nebo vlastně já mám i spoustu projektů jako Móda a duše, Stylový klíč, seminář natočený. Ale ono vždycky ta práce s člověkem, která je intenzivně takhle, ona je sice z očí do očí, jak se říká z očí v oči online, ale nicméně my pracujeme na Faceu ve skupině, která je uzavřená a pracujeme vždycky jenom s tou skupinou. Takže my vás chceme naučit právě tomu respektu, tomu nadhledu, tomu pochopení, jak funguje metoda Octocodes. Ale není to jenom, je to jako kdyby... Já když jsem dělala školu, tak samozřejmě my jsme s těma, nebo já jsem s těma studentama pracovala velmi intenzivně rok. Vlastně celý ten školní rok. Bylo to velmi náročné, ale pak jsem zjistila, že opravdu ne každý má ten talent, i když to samozřejmě nebylo to cílem každého toho člověka, aby dělal konzultace nebo pomáhal ostatním, někomu opravdu stačilo pochopit sebe sama, jo? Protože i to je obrovský dar už dneska pochopit sebe sama, svou rodinu, své děti, své rodiče, třeba i prarodiče, pochopit rodovou linii, které jsem vyrostla. To je všechno strašně důležité. Ale teď si říkám, že vlastně nám stačí zkratka, která je vlastně čtyřměsíční. Tady potom měl někdo dotaz, jak to je s těmi daty, to vám všechno řeknu. A ta zkratka znamená, že vlastně my vás budeme učit o metodě Octocodes, ale tak, aby vy jste byli schopni ji popsat, abyste byli schopni o ní vyprávět, abyste byli schopni ty lidi natchnout, protože vlastně to, co já ji chci posunout dál a chci ty lidi, abyste uměli ty lidi natchnout tak, jako to umíme my tři. A nás je hodně, jako samozřejmě nejsme to jenom my tři, protože jinak by se ta komunita takhle obrovsky nerozrůstala. Já vlastně říkám, dostávám spoustu krásných, nádherných mailů, na které někdy neodpovídám, všem se omlouvám, protože já fakt jako, ne, že bych to nestihla, já se nebudu vymlouvat, stihla bych to, ale ono je to velmi těžké někdy mentálně se vždycky naladit na tu odpověď a odpovědět smysluplně.
Takže vlastně vy nemusíte přednášet. Pro vás je důležité to, co my vás budeme učit, a to je součástí té první dvouměsíční části, zvýšit si svoji vlastní sebedůvěru i sebevědomí. Protože člověk, který kuňká, člověk, který se stydí říct něco nahlas, člověk, který se stydí za svůj vizáž, člověk, který se bojí vyfotit, člověk, který se schovává někde v rohu a říká hlavně, ať mě není vidět, ať prostě mě nikdo nefotí, ať se mě nikdo na nic nezeptá, tak nikdy nic nedokáže. My se musíme umět sami projevit a říct, hele, to jsem já mám tenhle ten názor a já vám ho s radostí řeknu. A já jsem si sama sebou jistá, že vlastně to, co říkám, žiju. A to je jedna z nejkrásnějších věcí, protože vede k vaší vlastní sebedůvěře. Já vypadám sebevědomě, já vím. Já mám vnitřní sebevědomí určitě v pořádku, taky už je mi teda dost. Jo. Ono to přichází věkem. Jo. Ale nicméně, holky, já když jsem nastoupila na Gimpl, tak já jsem se styděla vůbec mluvit třeba s paní profesorkou. Jo. A já jsem nebyla schopna vykoktat větu. Tak já jsem vyrůstala na polosamotě s pár kamarády, mi to takhle stačilo a neuměla jsem vůbec komunikovat. Jo. Takže já, když jsem potom byla hozena, potom po Gimplu, když jsem byla hozena do krátkého filmu jako asistentka produkce, tak já jsem jako byla najednou nucena hovořit s generálním ředitelem Vítkovic a byla to úžasná škola a tam jsem si uvědomila, že vlastně k té sebedůvěře stačí kousek. A pak už jsem dokázala vlastně jít tam, kam jsem chtěla, a říct si o to, co chci. A to je strašně důležité. Ono tohle to je, miláčkové, důležité, třeba i manželství. Já to vidím kolikrát na svých studentkách nebo na svých kurzistkách, které děláme kurz, kdy ona, protože já pracuji s ženama většinou, má strach říct svému manželovi, hele, tam nejedu, mě se dneska nechce. Jo, a to jsou vlastně věci, které vás vedou k té sebedůvěře. Takže tahle ta část není jenom jako, že tak a teď vás budeme učit, jak budete prostě šířit to, kdo kde a vystupovat, ale vy se budete učit i té sebedůvěře, ale i v těch vztazích. Protože pokud my nemáme rovnocenný, vyvážený vztah, kde můžeme říct, hele, já nechci, já nevím, bílou židli, mě se líbí hnědé, tak samozřejmě tam nejde o to, abyste se hádali, ale abyste řekli svůj názor, abyste ho řekli, hele, mně se tohle to nelíbí, jo? Nebo já miluju tohle, jo? A spousta žen to neumí. Takže vlastně i tohle to je součást té první části. Druhá část potom na sebe navazuje a jo, a my v té první části opravdu budeme pracovat. Holky, vy se ptáte i na tom, jak to bude náročné. Náročné to bude tak, že vlastně každý týden budete mít video a budete mít úkol. Na ten úkol se ale připravte, nebude náročný, ale třeba jedna z věcí je, že si vytvoříte fotky, jo, nebo vás někdo bude fotit a my vás budeme učit, jak tam máte vypadat. Já třeba vždycky holky učím, když točíme video, aby se nedívali jenom na sebe. Já vždycky, když vidím videa úžasných motivačních vůdců, lídrů a guru, které mají za sebou šikmou stěnu černou, tak vždycky si říkám, ty vole, pardon, to tak jako vždycky vypadne. Já se omlouvám. A říkám, ty jo, ty nevidíš prostě, že máš kolem sebe tmu, že nevypadáš hezky, že to tam prostě prostředí, všechno s váma souvisí. Jo? Všechno souvisí s nimi, se musíme. Nás prostě obrovsky, my vidíme očima. Jo? Očima slyšíme ušima. Jo? Teprve potom vlastně reaguje srdce. Ono teda to srdce reaguje hned, jo? Ale vždycky reaguje pomocí očí a uší, které nám jednoznačně do toho mozku vyšlou signál o tom, co si máme o tom člověku myslet, jak máme na něho reagovat a jestli mu můžeme věřit, jestli to, co říká, je pravda. Jo? A já, když vidím tyhle ty úžasné guruji, kteří za sebou mají černou zeď a jsou celý ve stínu a není je slyšet ani vidět, tak si říkám, hochu drahý, já ti nevěřím to, co říkáš, protože tobě nezáleží na tom, jak se představuješ a prezentuješ svým posluchačům. Jo? Na všem záleží, všechno se budeme učit. Mám bohaté zkušenosti, holky, opravdu. Co se týče druhé části, tak ta je část potom, kdy se budete učit o těch hadříčkách. Můžete, samozřejmě tam byl i dotaz, můžete to dělat zvlášť,
Ale já vždycky říkám, že ta jedna část bez té druhé je škoda, jo? Protože vlastně můžete se zabývat jenom tím nebo tím, ale ta část té sebedůvěry, ta výuka té sebedůvěry, to tady málo kdo dělá. Jo? Ale taková ta sebedůvěra navenek, aby to nebylo takové, já už jsem uvnitř úplně jistá, ale budete někde kuňkat. Já vás budu odnaučovat kuňkat. Jo? A vlastně ta druhá část bude opravdu více o tom oblečení a tam budete opravdu, já vás budu učit i takové, jako kdyby, já tomu říkám špeky, to znamená opět věci, které souvisí s tím, jak vypadáte. Hele, oko holky vidí, nám dělá 70% úspěchu ve vztazích. Oko. To znamená to, jak vypadáme. Já třeba si jako vám můžu říct, že já mám asi 20 černých triček a tmavě modrých, dalších 10 nebo 20. Jako to znamená, že já nemám obrovský šatník, co se týče jako možností. Jo? Já mám ráda černé svetry, modré svetry, černé džíny, modré džíny. A třeba miluju boty, které si kupuju, miluju kabelky, i když už nosím 2 roky stejnou kabelku, protože jsem... Ona mi vyhovuje, tak jako nemám důvody měnit, ale mám krásné kabelky. A co vám chci říct, že přesto, i když tady jezdím, já bydlím kousek od Sušice a kousek od Klatov, já to tak střídám, tady to okolí, tak stejně, když jedu do toho Teska, tak prostě mě by nenapadlo, jako si, já se vždycky na sebe musím podívat a říct si, jo, to jde. Jo, ale dělám to bezmyšlenkovitě, aniž bych samozřejmě sledovala, ale vždycky už šáhnu v té skříni po něčem, co k sobě ladí. Jo? Já prostě bych to nedokázala, protože soulad je harmonie, každý kousek, který máte na sobě, o nás vysílá, každý kousek má v sobě energii a ta energie je buď souladna s vaší duší, anebo ne. A vaše duše je prostě ten zázrak, ten čirý diamant, který my jsme tady přišli zvelebovat, my se přes duši vlastně učíme být lepším člověkem. A nemyslete si, že hadry jsou nepodstatné, protože když jste vypadáte jako bezďák, tak se i jako bezďák cítíte. Jo, to znamená vlastně, a to, co jsem já vám ještě chtěla říct k těm hadrám, holky, já nemám jako velkou skříň, no dobrá, mám tam asi 30 svetrů, možná 40 černých, ale na každou příležitost jsem oblečená. Jo, to znamená, nemám tam samozřejmě, já nevím, růžové šaty, jenom mám dvoje šaty, které nosím džínám. Ale jde o to, abyste se prostě cítili dobře, harmonicky, v souladu se svojí duší. Já prostě vím, co mi sluší. A není to, teď nejsem narcis, bacha, jo, protože vy máte pocit, že když řeknu, hele, to mi sluší, takže jsem narcis a to nemůžu, jo, protože takhle vás vychovali bolševici a komunismus a tady tenhle ten, nedej bože, teď to LBGT a všechny tyhle ty zvláštní věci, které se teď dějí. Holky, vy máte právo na to, aby vám to slušelo, ale vy se to musíte naučit, jo, to znamená, my vás budeme učit v tom druhém díle, i já vás budu učit vychytávky, jak pracovat s postavou, abyste vypadali štíhle, a to je jedno, kolik vážíte, ale abyste vypadali líp. Dáša vám potom pomůže, protože i ty hadry strašně baví, ona o tom vlastně mluvila na minulém webináři. A Dáša vám potom bude pomáhat i s těma vychytávkama. Třeba podívejte se, já mám vždycky vyhrnuté rukávy, prostě já kdyby měla nevyhrnuté rukávy, tak se necítím. Což ale jenom je jako jsem já. Jo? Zase někdo, kdybych někomu vyhrla rukávy, tak se zblázní. To znamená, vy, právě to jsou takové ty vychytávky, které vás bude učit i Dáša v ohledu na styl, na každý styl, protože každý styl je jiný. A nemusíte mít obavy o tom, že já vás budu cpat do černých svetrů. Já jsem profesionál, jo, a pracuju s hadrama 30 let a pracuju s Octocodes prostě taky už skoro 30 let. Holky, každé z nás sluší něco úplně jiného. Jo, a i když jste třeba, a to taky vlastně budeme řešit, i když jste třeba, já nevím, okázalky, tak jedné okázalce sluší kejml a bílá, druhé okázalce sluší pink a bordo nebo pink s oranžovou dohromady. A to jsou věci, které
lidé prostě jsou absolutně individuální. Nelze je zevšeobecnit, jakože prostě jsme v nějak, jako ve škatulkách. Jo, není to škatulka. Mě to jako obrovsky baví a já tenhle ten projekt vnímám opravdu už jako vstup do příštího tisíciletí, i když v tom novém tisíciletí jsme, ale jak jsem vám psala vlastně na těch mých stránkách, když vám představuju projekt Rebelie v Bohemii, tak my se posouváme do nového 2000letí pod vládou Vodnáře a to je velmi kreativní 2000 let, velmi kreativních 2000 let. Posouváme se prostě do úplně jiné doby, kdy opravdu přestáváme být v podstatě v té nadvládě toho, té hmoty, toho, té touhy po tom majetku, jako abychom měli zabezpečení a pojištění a všechno. To je opravdu staré tisíciletí nebo 2000letí, ale my se posouváme do věku, kdy budeme opravdu. Kdybychom měli být šťastní sami se sebou ve své vlastní radosti, ale duchovní, mentální radosti, ne jako té hmotné, jo? I když hmota s tím samozřejmě velmi souvisí. Takže kdybyste ještě měli dotaz, tak já tady mám spoustu dotazů, takže vám je řeknu a pak se ještě vrátím. My se během těch dotazů určitě dostaneme ke spoustě věcem, které vás i zajímají, takže vám je řeknu. Takže jdeme na dotazy. Iveta Fialová, vůbec netuším, o čem webinář bude, ale slovo rebelie mám ráda a je teď více jak potřeba. Sama jsem diagnostikovala taky jako ty rebelky, takže se na webinář těším. Ivetko, díky, to je super, protože rebelie, což jsem vlastně neřekla, já vám jenom teď úplně ve zkratce řeknu, že vlastně každý z nás je každý, i ten národ, jo, ale neříkám, že všechny národy jsem v podstatě probrala, jo, protože třeba z Poláku, u Poláku nevím, tam si pořád nejsem jistá, co je to za kam do které té kolonky patří, ale třeba si jenom představte, ať si dovedete představit, jak fungujeme, tak třeba sportáci jsou národ Ameriky, jo. Američané je jeden národ, jediný asi národ na světě, kde dostávají studenti stipendium za to, že jsou výborní v baseballu, jo. Chápete to? Baseball je přece ale sport. Tak jako když a studium je přece studium. To jsou úplně dvě jiné věci. Nicméně v Americe u sportovního národu je přesně tohleto možné. Takže Američané jsou sportáci, naproti jsou Francouzi. Podívejte se na Francouze, ty jsou prostě romantici, to jsou jako tam, jak jsem, já jsem rok žila ve Francii, v Paříži. Připadala jsem si tam jak mastodont, protože oni jsou všichni takový. Já jsem vždycky jela v metru a vždycky jsem tam stála já jsem ještě měla kozačky na podpatcích, a jsem tam stála já a teď tam vzadu nějaká velká Afričanka a teď my jsme se tak jsme koukali a pod náma ti Francouzi. Oni jsou hrozně malinci a jsou malinci, takový droboučci, milují historii, tradice, to je krásně romantické. Taky je Paříž nejromantičtější město. Ležerky jsou všechny skandinávské národy, jako jo, to si dovedete představit, jaká je ležerní. A všechno Švédsko, Norsko, Finsko, Dánsko, to jsou vlastně takové ty čisté linky, přátelští, velmi přátelští lidé. Takže ležerky. Elegantní je naproti tomu Německo. Tady vidíte, že tam je ten ordung, který musí být, jo. A mají v sobě obrovský řád. Jo, taky Němci si u nás velmi těžce vybírají zaměstnance, protože vždycky říkají, že ti Češi nejsou, prostě v sobě nemají tu zodpovědnost pravou, kterou mají ti Němci. No, pak přeskočíme k okázalým, to jsou Rusové, nádherný národ s obrovským srdcem, jo. Samozřejmě ne každý je ve zralé energii. Avantgardní jsou všechny ty nativní národy, jako Tajsko, Bali, Mexiko. Když jezdíte rádi do těchto národů, tak v sobě máte kus avantgardní duše. Pak máme extravagantní národ, to jsou Italové. Tady vidíte, že oni jsou prostě zábavní, hluční, prostě přátelští, potřebují ty své kavárny a pizzerie a jsou takový prostě úžasní, taky jsou obrovsky kreativní. Jo? Všichni malíři, spousta hudebníků,
architektů. Vznikla tam prostě architektonické slohy, tam prostě je to líheň umění. Jo. No a teď nám zbyly samozřejmě nekonvenční rebelové, no a tak to vám můžu říct, že jsou Češi. A proto se tento projekt jmenuje Rebelie Bohemie, abychom si uvědomili, že máme od Boha dán určitý talent a to je rebelie. A zbytek už uvidíte příště. Tak, to je. Iveta, já jsem tě udělala takový dlouhou odpověď, ale myslím, že jsi spokojená. Nikolána Ništva, příjemný večer prajem. Původně to mal být projekt Rebelie Bohemie trimesačný, přitom druhý měsíc má být společný pro prvou a i druhou část. Na minulém webináři jste ale hovorili, že program bude dvoumesačný, rozdělený na dvě části. Ak se někdo rozhodne absolvovat len jednu část, nebude mu potom ten zvýšok chybat. Děkujem za odpověď. Nikola, já se omlouvám za moji slovenštinu, ale já se vždycky říkám, že ji miluju, tak vám to vždycky přečtu slovensky. Já jsem o tom teď mluvila, je lepší to udělat najednou, ale třeba když máš zaměření jenom, jako že tě zajímají opravdu ty hadry, jako že třeba jako nemáš kde jako ani si třeba povídat s lidma, jo, si třeba na mateřské a tvoje kamarádka má butik a chceš jí pomoct, tak můžeš klidně samozřejmě dělat i tu druhou část. Jo. Je to fakt na, jako, je to na vašem zvážení. Jo. To je vždycky, já vždycky budu říkat, že je lepší je dělat najednou, ale když se budete rozhodovat a třeba i finančně, že třeba řeknete, že to nedáte, i když tam je úspora samozřejmě, když budete dělat oba dva. Jo. Ale můžete je dělat každý zvlášť. I když jako mezi náma, jak říkám, bez té první části holky, ta první část je výjimečná a já už ji nikdy asi nebudu dělat, jo, protože ta první část má ještě jednu výhodu, jo, vlastně i ta druhá, obě dvě, že vlastně, ale součást, jako obě dvě jako součást, že v případě, že se rozhodnu dělat další školu, tak je to obrovský vstupní materiál pro vás, jestli máte ten talent na tu školu nebo ne. Jo, protože vlastně, jak říkám, ta škola potřebuje určitý nadhled, schopnost a talent pozorovací. Jak říkám, někdy zdá se, my si z toho děláme srandu, že když někdo chceme rozklíčovat třeba i v našich projektech, tak jsme takový kriminalisté, kdy opravdu nás zajímá každé gesto, úsměv na fotce, boty, jo, takové detaily, kterých vy si vůbec nevšímáte, tak my je vidíme. Jo. A to je vlastně to, proč je člověk dobrý v podstatě konzultant, neboli jako, když dělá vlastně osobní konzultace jako terapeut. A pokud tohle to nemáte, tak nemůžete tohle to dělat, jo, ale jako přednášet můžete i bez toho. Takže i tohle to je vlastně jako kdyby vstupní informace pro vás, jestli jste schopni třeba pokračovat v té škole, protože já si myslím, že škola nebyla poslední. Ale teď na ní není vhodná doba. Dáša Krebečková, dobrý den. Přemýšlím o tom, že se přihlásím do kurzu Rebelie Bohemie. Když se nebudu moct zúčastnit některého vysílání, bude nějaká náhrada. Dáša, díky za dotaz, ten je skvělý, na tom jsem vlastně neodpověděla ještě. My vám vysíláme, my budeme vysílat živě všechna videa, ale vy si je můžete pustit kdykoliv ze záznamu. Jo, to znamená, že když nebudeš, my většinou vysíláme v pondělí nebo v neděli, a když nebudeš mít čas, tak si to pustíš v úterý, ve středu, ve čtvrtek, kdykoliv. Jo. Tam jde jenom o to, že vlastně budete mít vždycky nějakou, ale ty úkoly nejsou náročné, jo. Ty stihnete za hodinu, třeba za dvě, jo, podle toho, jak se vám bude chtít. Jo. Ale vždycky si na to jenom musíte vyčlenit kousek času. Ale můžeš, vždycky jsou, ta videa jsou i, budete mít samozřejmě k dispozici vždycky po dobu 2 roky, takže vy se k ní můžete kdykoliv potom ještě vrátit. Tak Jiřina Ulmanová, ahoj Táňo, přednášela jsem více než před desítkami posluchačů na téma zdraví, vždy po 5 vteřinách mě opustila tréma, prokládala jsem to vtipem a bylo dobře. To je přesně ono a to vás taky budeme učit. Takže mě by to asi problém nedělalo, co když se někdo přihlásí, ale vyučovat nechce, prostě není schopen přidávat info, ale chce se zúčastnit a dozvědět se něco víc. Má to pro něj význam? Nebo se má přihlásit na nějaký jiný program, tedy až by byl. Díky za odpověď, ať se vše daří co nejlépe. Jiřínko, díky za dotaz. Jako v každém případě to má smysl, už jenom proto, že jsem říkala, že my s váma budeme pracovat i vizuálně. A jsou věci, které se prostě učíme furt.
Jo, to prostě učím se já, učí se, prostě my se učit pořád musíme. V každém našem projektu jsou novinky, které jsme nikde neříkali, nikde nejsou, v žádné knížce nejsou. V každém projektu máme vždycky všechny tři novinky. Jo, to znamená vlastně každým, proto s náma i hodně žen třeba se jako pokračuje v každém projektu, že oni ví, že se dozví, oni s náma vlastně fungují na vyšších levelech. My se pořád posouváme sami, protože i my se pořád učíme. Třeba já jsem, jak jsem říkala posledně, já jsem na posledním semináři asi třikrát vykřikla, to jsem ještě nikdy neřekla. Jo, to znamená, my neustále pracujeme s novinkama. A jestli umíš přednášet, je to strašně fajn, ale můžeš se určitě dozvědět něco nového. Jo, a o hadrách je taky ještě krásné. A hlavně i my se musíme učit pracovat s těma hadrami, jak říkám. Oko je 70 až 80% prvního dojmu. Kateřina Morongová, nedokážu si představit přednášet hodinu dvě, ale téma mě neskutečně zajímá a chtěla bych se dozvědět více, může to být i pro mě. A hned má Helenka, naše Kofroňová, ahoj Táně, je vhodná rebelie i pro člověka, který je momentálně bez práce a ani neví, kam se jeho směr má ubírat. Bude čas se na takové jednotlivce zaměřit a nasměrovat, díky. Hele, obě dvě, jak Katka, tak Helča, mají velmi podobný dotaz. A je to vlastně o to, že vy se musíte učit. Já vás vlastně, jako kdyby donutím, a holky, já vím, že to je hrozné slovo, nemáte ho rádi, ale já vás opravdu donutím, a moje holky to říkali, Dáša z Veru to říkali posledně, že já jsem je taky donutila. Vystoupit z komfortní zóny. Ta naše komfortní zóna je v podstatě zapáchající. Taková jako kaluš, jo. Taková špinavá kaluš je naše komfortní zóna. My jsme tam spokojené, jo, je tam teplo, smrádeček, jo. No a těžko se nám vychází, jo. A vy prostě musíte udělat jednu, dvě, tři, čtyři, pět akcí, které vás vyvedou z té komfortní zóny. Vy si najednou uvědomíte, že umíte víc a že jste víc. Jak si říkala ty, Katko, že si nedovedeš představit, to umí každý. Navíc, jako, jak říkala třeba Dáša vtipně posledně, každý máme své prostředí, kde budeme chtít třeba s někoho seznámit s tou metodou. A můžou to být děti ve školce. Jo, to znamená, dá se tohle to udělat formou pohádky. Já třeba s formou pohádky malou, krátkou, ale pro dospělé, mám vlastně tady v té knížce, jo, kdy tady je vlastně jako kdyby na druhé straně taková pohádka, to není vidět. A to je forma pohádky o zvířátkách, jak to máme, jo. A tohle to se dá třeba přednášet, nebo neříkejte tomu přednášet, jo. Povídat se o tom dá kdekoliv a povídat o tom se dá prostě mezi kamarádkama. Jo? Spousta třeba studentek nedělá přednášky, které zní tak jako, že přednášky, to je takové těžké slovo, ale povídá si s kamarádkama o kávě. Třeba z pět kámošek se sejde, jo, a povídej, a co si myslíš, že jsem já, ty jo, a co nosí okázalky, a co nosí sportačky, a jak se chová ležerní chlap, jo. Prostě najednou jste 4 hodiny u kávy a u tří zákusků nebo u dvojky vína a je vám dobře. Jo? Takže i tohle to je něco, co se budete učit. Jo, a takže je to i pro tebe, Helčo, prosím tě, protože tě znám. Právě proto, že jsi bez práce, tak tady máš obrovskou šanci. Nevnímat to třeba hned jako práci, protože já jsem moji přednášku měla za 200, z toho si brala asi 50% pořadatel, takže 100 a bylo nás tam 8, já jsem odjížděla se 400 v kapse. Jo? Takže to není jako, že wow, výdělek, ale jde o to jako mít to vnitřní nadšení a já si myslím, že ty nadšená si dost. Zuzka Suková, mám vás všechny moc ráda. Je mi to líto, že se nebudu moc zúčastnit Rebelie Bohemy, ale prostě nejsem na mateřské schopna dát finance dohromady, ale šířím aspoň knihy. Zuzi, je mi to líto, jako my ty podmínky musíme mít, protože nás na tom samozřejmě, nás na tom pracuje 5 lidí, jo. Jako je to vždycky jako, je to prostě naše zaměstnání. Kdybych to uměla dělat zdarma, budu, ale určitě třeba, jestli se přihlásila, třeba vyhraješ knížku, nebo ji někomu dáš. A v podstatě bude líp. Neboj, bude líp. Eva Pokorná, děkuji za možnost účasti. Měla bych zájem o osobní konzultaci, jaký je postup. Evi, já osobní konzultace nedělám,
A jestli vstoupíš do toho programu, tak tu osobní konzultaci určitě zpočátku nepotřebuješ. Jo? To jedině, kdyby ses fakt nemohla najít, protože my vám pomáháme vždycky v každém projektu se najít. To holky z Tajemství harmonie ví, že vždycky, když přijde okamžik, tak já si do nich tak jako lehce rejpnu a ono, ten styl se tam hezky vyloupne. Takže vlastně je to otázka té práce na sobě a jestliže spolu budeme pracovat 4 měsíce, tak ti garantuju, že ten styl se objeví. A jako většinou je to i tak, že třeba v tom Tajemství harmonie spolu holky velmi komunikují a pomáhají si. Oni už ví a vlastně tím, jak jsme na stejné notě, tak spousta už těch vědomých bytostí, které v tom projektu máme, pomáhají a stejně tak je to v každém projektu. Jo, a já to vlastně i vyžaduju. Tentokrát jako úplně jsem nekompromisně a vyžaduju komunikaci, protože vlastně jako koupit si projekt a sedět doma a poslouchat umí každý. Ale jak říkám, vystoupit z komfortní zóny, zúčastnit se, změnit tu část, kterou chceme. Jestliže vy se chcete přihlásit, tak vaše duše potom touží. Jo? A ona chce, abyste pro sebe něco udělali nového. Dana Hladíková, dobrý den. Sportačka, která dělá účto, je to krok zcela vedle? Chápu to správně, ano. Danuško, sportačky mají rády kamarády, pohyb, akci. Vlastně, jo, je to styl, kterému neustále přichází krásná energie a jako my se máme učit tu energii využít. Jako vemte si, že my dostaneme nějaký balík, který je nahoře, když prostě jdeme, tak dostaneme do toho těla, do toho mentálního mozku, srdce, všude, prostě dostaneme nějaký balík informací a schopností a talentu. A když ho nevyužijeme, tak jako věřte mi, že když budeme odcházet tam někde nahoru v těch 90, jo, tak si budeme říkat, ty vole, ale mohla jsem to zvládnout. Jo, a když sportačka dělá účto, tak se docela trápí. A hlavně, jako vy si vždycky musíte uvědomit, že když vy jste ve své energii, tak vám ta energie a hojnost přichází. Ten vesmír vám prostě opravdu naděluje. Jo? Naděluje vám obrovsky. V podstatě jako kdyby... já nevím, jak vám to mám vysvětlit, aby to neznělo divně, jako, že jako ty motivační guru budete bohatí. Ale prostě vám to bohatství přijde. Ale jako nemusí to být bohatství v té hojnosti, ale bohatství přátel, bohatství emocí, bohatství, když jsou to děti, tak prostě bohatství v té rodině. Jo? Bohatství rodiny, bohatství vztahu. To, co potřebujete, to, co, když ten styl žijete, přichází vám hojnost v tom, co je pro vás dobré. Ivana Hrušková, Táně, tak mě napadlo, co i Ting řekne, když spojíš Trigram Rebelky a Avantgardy, což je vaše spolupráce. Já s ním pracuju hodně. Je to téma do mé další knížky, protože těch hexagramů je 64 a vždycky záleží na tom, je-li, já tu mám knížku, je to myslím 42 a ještě něco, jsou to v každém případě dva hexagramy, které jsou velmi úspěšné. A vždycky ještě potom záleží, s čímž já pracuju někdy i v rodině, kdy si vlastně dáme ty trigramy dohromady a zjistíme, kdo, jak fungují ty energie, ale to už je, vyšší, to je hodně, to už je, vysok, to už je postgraduál, jo? To bych nerada úplně celé rozebírala, ale určitě to bude v té další knížce, protože to je velmi hluboké téma a velmi zajímavé, jo? Protože my máme v těle 64 kodonů, kodony jsou nějaké informace v naší DNA a existuje 64 hexagramů. To znamená, že tady je informace, která je daná a je velmi hluboká. To prostě oktokodes není jako něco, co jsem si vymyslela. Ale v každém případě ta oboustranná spolupráce je velmi výrazná a dobrá. I Ting nám ji schvaluje. Gizela Kittel, já teď nevím, jestli tě čtu dobře, tak se omlouvám, kdybych to četla blbě. Jaký je rozdíl mezi tím, co bych chtělo ležérky a rebelky tělo? Záleží na tom, rebelka a ležérka mají rozdílnou čáru těla, to znamená, ležérka má yangovou čáru těla a rebelka jinovou. Ležérka vydrží jako sporťák, ale mentálně je jemná. A rebelka je mentálně velmi silná, ale to tělo jako v té hmotě, v té realitě je slabší. Tak asi tak.
Takže takhle. Ester Pensimusová, je možné, aby někdo byl tak vnitřně potlačený, že nedokáže svůj styl dlouho najít. U mě hledání talentu trvá více než 5 let, kdy jsem na tuto metodu narazila a stále si jistá nejsem. Z dětství se začalo vyplavat mnoho, ale vůbec nevím, co jsem ráda dělala. Hele, Ester, díky za, to je skvělý dotaz, ale díky, je dobré, jako když už to fakt dlouho trvá a nejsme schopni se posunout, protože jako víš co, já třeba tady řeknu jenom jeden krásný případ, kdy jsme měli opravdu v jednom, už ve dvou projektech, ve třech projektech, jednu úžasnou, a vlastně i ve škole, jednu úžasnou ženu, která je fakt velmi úžasná, vtipná, byla s ní strašná sranda, měli jsme ji všichni rádi, taková velmi jako kamarádská, všechno. Já jsem mi řekla, že je sporťačka, ona to nebyla schopna přijmout, že prostě je citlivá, přecitlivělá, že pláče a furt a tak. A teď vlastně, jako, a to už byla i ve škole, a ona vlastně, my jsme s ní pracovali všichni a prostě to trvalo strašně dlouho a furt do kolečka, už jsem říkala, já už jsem s ní unavená, furt do kola řešit prostě jednu a tu též osobu. A pak jsme měli fakt sraz na Mariance, my jsme měli sraz z těch dvou projektů, když jsme konečně se to uvolnilo. A teď prostě ona se šla po těch schodech, kdy tam byly takové schody blízko u sebe z toho podia. A teď my s Dášou jsme fakt šli nožka, tak nožka, bychom neupadli, jo, teď jsme jankovky. A teď ona udělala ťap, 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 ťap. A teď já jsem prostě zůstala stát. Já říkám, hele, tohle to nikdo jiný než sportačka nedokáže. Nikdo jiný. I tak to trvalo ještě další měsíc, ale vlastně, co tím chci říct, že někdy stačí takový detail. My opravdu vidíme jeden jiný detail, který nás naprosto přesvědčí. Jo? To znamená, ty ten detail třeba nevidíš. Jo? Ale to znamená, já ti jako Ester určitě v případě, že fakt už to trvá dlouho, tak ti doporučuji konzultaci. Jo? A nebo prostě jako práci třeba v tom projektu, kdy se ti věnujeme všechny tři a my s Dášou fakt velmi usilovně a umíme vás opravdu jako hodně nakopnout. Jo. Jana Táborská, děkuji za vaši práci, je to krásně popsané a vše dává smysl. Jani, děkuji. Jako já jsem za Octocodes neskutečně vděčná. Teď budeme vydávat konečně e-book v angličtině, takže doufám, že se bude šířit do světa metoda. Lenka Hlinková, moc se těším na celý projekt a pevně věřím, že šíření Octocodes bude ku prospěchu celé společnosti. Leničko, díky za krásnou větu, protože to je přesně to, co já jsem si jistá, že tak to má být, protože my opravdu, jak říkám, když chceme. Já to teda řeknu takhle, jako když budeme umírat, jo, a řeknou vám to vlastně lidé, kteří fakt už jako jsou téměř až na té smrtelné posteli, tak se vlastně my se vracíme zpátky a uvědomujeme si, jestli ta duše splnila ten úkol, který si sem přinesla. A my se nemáme starat jenom sami o sebe. My máme opravdu něco přinést jednak své duši, to znamená jakési poučení. My se máme stávat lepším člověkem. My máme sami sebe posunout do vyššího levelu. Jo, vždycky je to otázka té duše. My se máme učit být lepším. A my se máme učit ty věci vnímat z vyššího morálně etického, duchovního hlediska. Kdy vlastně my se máme opravdu učit být respektující, láskyplní, no prostě lepší. To se nedá, já to ani neumím popsat, jo? Ale je tam vždycky a čím jste zahleděni víc do svých ego problémů, tak tím se hůř vám tenhle ten úkol, pro který si přišla duše tady to prožít, tak tím se vám hůř plní. A věřte mi, že jako určitě si naše duše si pamatuje, nebo i vlastně ono si to může pamatovat i mentálně tělo, že my procházíme různýma inkarnacema a jako my jsme byli opravdu jako na nízké úrovni, ale vy, co jste teď tady a teď se díváte na tohleto video a vnímáte tuhletu situaci jinými smysly než těmi hmotnými,
tak věřte tomu, že máte za sebou spoustu inkarnací a chcete být ještě lepší. A to je vlastně to, co nás posouvá dál. Jo. My jsme v podstatě v devátém kódu, to je možná projekt, o kterém i mluvila posledně Veru, kdy vlastně devátý kód je ten, kdy vy jako zvládnete těch osm pochopit, plně respektovat. A devítka je kristovské číslo. To znamená, to, co uměl Kristus, je ta obrovská nadstavba nad všema těma ego problémama tohoto světa. Jo. Neříkám, že se dostáváme do kristovské energie, ale pokud Octocodes vede k tomu, abyste udělali určitě několik kroků výš z toho patra, v kterém jsme. Jo. Vďaka metodě Octocodes jsem pochopila moju mámu a sestru a to, prečo jsou mezi námi také rozdíly. A to, keď jsem vzpomenula divadlo, ako tam ráda chodím a oni dve iba vykrucali nosom a mnohé další rozdíly. Tani, velká děka za úžasnou metodu. Děkuji ti, Zuzko. Já to ráda poslouchám, protože je to fakt fascinující. A někdy stačí strašně málo. A vy vlastně v tu chvíli se přestane, to ego bude říkat, já jsem takový chudák, že mě neměli rádi. A vy si najednou uvědomíte, že to je úplně normální. Vy se prostě fakt dostanete už jenom v tom pochopení metody Octocode se dostáváte o level výš. Ne, o několik levelů. O velký kus. Míša Pšeničková, díky moc za všechnu tu inspiraci a životní pohon, zvláště letos v těch všelijakých časech, Táňo. Míšo, díky. Právě proto, že v těchto časech se musíme podporovat. Jo? Takže vlastně ono je i fajn. Víte co, já jsem si třeba teď uvědomila, to vám řeknu úplně moji osobní soukromou věc. Já miluju práci na zahradě, ale opravdu jako velmi. Já miluju interiéry, já si tady jako čam faru, už je skoro dodělaná. Miluju zahradu, miluju ty zahradní práce. A jako já potřebuji mít nějaký smysl v tom životě. A když jsem v podstatě teď, protože samozřejmě já nenosím ten hadr už asi měsíc a půl, a žádný ani pod bradou, prostě. A ty lidi jsou úžasní, pořád vám to, já už jsem to říkala posledně, jako všichni jsou šťastní, že vidí obličej. Vůbec to není tak, že by na vás někdo útočil. Klidně vám můžu říct, zkuste to a uvidíte, jak prostě lidi na vás nádherně reagují. Že konečně vidí nějaký kus obličeje, nám to strašně chybí. My jsme komunikativní lidi, lidská bytost je velmi komunikativní. A jako v těchto časech opravdu jsem vděčná za to, že máme tu komunitu vlastně s Dášou z Veru a Tajemství harmonie, že tam je spousta žen, které už jsou dneska našimi kámoškami, jo, když my už se známe dlouho. Ale není to tím, že by jsme někoho upřednostňovali, ale opravdu, když s náma někdo prochází druhý, třetí projekt, tak my už prostě na sebe reagujeme fakt jako na přátelé. Jo. A takhle vlastně se získává ta komunita Octocodes, že vlastně my pak jsme přáteli. Jo. A to je v těchto dobách, což vlastně Míša je taky vlastně teď v tom projektu našem. Prostě to přátelství je teď strašně důležité, protože víte, že v tom nejsme sami a máme nějakou vizi budoucnosti, která se splní. Já to vím prostě. Jo. Já vím, že vždycky se říkalo už 25., 1., 11. Ale on asi ta temná strana, která tady opravdu vládla hodně, možná 350 tisíc let, 50 tisíc let, posledních 12 tisíc let, velmi intenzivně a čím dál hůř, tak se jí nechce opouštět tuhletu krásnou planetu. Ale musí. Takže Míšo, díky. Jana Forejtová, milá Táňo, minule jste mluvila o tom, jak se podvědomě přizpůsobujeme naší rodině a jejich výchově. Podle vašich knih a testů jsem jasná sportačka. I ten organizační talent na mě sedí. Miluji výrazné barvy, červená, modrá, výrazná, žlutá a fuchsiová. Pohodlné věci, ve kterých se dá hýbat. Přesto jsem byla vychovávána v tom, že nejlepší jsou schovávací barvy, černá, kaky, tmavě modrá a že chodit jen v džínách, tričku, bundě a teniskách nemůžu, protože to vypadám jak utržená od vozu. No to jsou přesně ty programy z rodiny, hrozné.
A nedávám si na sobě dost záležet. Utíkala jsem proto přesně, jak jste také minule říkala, k romantickým šatičkám, sukínkám, modičkám, je hrozné, chvílema k etnostylu, přestože jsem to nebyla já a necítila jsem se tak dobře, myslela jsem si, že to tak budu víc holka a lidé mě budou mít tak raději. Dodnes však při oblékání na nějakou honosnější akci svatba, zkouška, divadlo, úplně popřu svůj styl a opět vyrazím v něčem nepohodlném, co by mi však rodina schválila. Jak z toho ven? To je hezký dotaz, Janí. A hezky jsi to napsala. To je strašně jednoduché. Vždycky si uvědomit. Oni jsou i jako chci říct, že tohle to budeme opravdu, s tím se bude pracovat v tom druhém projektu, kdy vlastně my vás naučíme pracovat. On existuje i třeba z Moudrá šatna. To je můj projekt, který jsem teda natočila. Byl strašně náročný, protože tolik hader sehnat, to bylo úplně nadlidské úsilí. Už ho nikdy nebudu opakovat. To byl jeden z nejnáročnějších projektů. A vlastně v Moudré šatně je i sportovní styl. Každý styl je tam zvlášť. A můžete si koupit, to je, myslím, tisícovku stojí to jedno video, kde máte úplně, tam je moje povídání o tom, co ten styl má rád, jaké má rád čperky, jsou tam volnočasové oděvy, jsou tam společenské oděvy. Dá se totiž jako i sportovní styl má společenské oděvy. Jo, tam jde o to, že vlastně to nemusí být šatičky s volankama nebo růžové nebo kytičkované, ale jednoduché upletové šaty, jo, které prostě neurazí, ani kdybyste šli na hrad za panem prezidentem. Prostě, jo, já když půjdu na hrad za panem prezidentem, až některý prezident řekne, Táňa Havlíčková je tak šikovná, že dostane medaili. Ne, dělám si z toho samozřejmě prdel. Ale nicméně, kdybych tam šla, tak půjdu samozřejmě v černém kostýmu. A v nějakých černých, lakovaných, ostrých botách s velkou špičkou nebo něco. Pořád půjdu za sebe. A přesto prostě půjdu tam já, jako Táňa Havlíčková, já, rebelka za sebe. Ale jako kamkoliv půjdu, jak to je vlastně to, co já vás učím, že já šáhnu do svého šatníku a mám tam jako opravdu i tu příležitost na ten hrad, i tu příležitost v podstatě k táboráku, i na procházky k rybníku, i v podstatě do Teska, kamkoliv mám prostě ve skříni úplně všechno, pořád jsem to já. Takže jestli ještě máš pořád pocit, že ti to rodina musí něco schválit, tak je třeba s tím ještě trošku popracovat a uvědomit si, že existuje obrovské množství krásných sportovních věcí, které jsou vhodné pro i ty nejvyšší společenské příležitosti. Jo, nemysleme si, že pro společenskou příležitost musí být jenom krásné šaty. Já, když jsem si vzpomněla na ten hrad, jo, tak já, když vidím sportovkyně roku, které jdou na hrad a teď prostě už tam jde taková ta sportačka a teď má ty růžové šatičky, který udělá nějaký prostě úžasný návrhář, jo, který se mu je úplně blbý, protože jí prostě udělá šatičky krajkové stají s volánkama, takové nabírané a třeba ona tam chudák stojí. Je jí vždycky tak líto. Já si říkám, vy jste tak blbý. Co pak to nevidíte, že ta holce je prostě v tom úplně trapně. Jo, to znamená, dá se udělat krásné šaty, nádherné fakt i na ten hrad, když teda už jde ta sportovkyně roku někam na nějakou akci. A pořád by vypadala jako ona, jako krásně. Jo. Já jsem se rozlítila, protože mě to vždycky strašně rozčílí, když vidím tu totálně neprofesionální přístup k té duši, k tomu. Oni vlastně jako kdyby egoisticky vytvoří model, jo, ale na figurínu, ne na tu konkrétní úžasnou bytost, která si zaslouží, aby se na ní ten člověk, který tvoří ten model, ale to jste i vy, holky, vytvoříte na sobě své modely, takže vlastně, aby vy jste se na sebe podívali a oblékli tu bytost, ne to tělo. Jo. A to ještě to tělo, ještě oblíká, to je hrozný. Dobrá, nebudu tak. Tak to víte, 30 let v hadrách, no 35, to prostě nezapřete. Takže holky, dotazy máme. Já ještě potřebuji dvě věci vám, protože jsem říkala, že to nebude tak dlouhé. Takže holky, ještě mám jeden krásný dotaz, ale ten nebudu číst, protože napsala Petra, která to napsala, že není nutné číst na webináři, opravdu je to spíš informace pro Táňu. Ale já přečtu jenom ten začátek, že on je nádherný. Když jsem na jednodenním setkání byla těhotná v roce 2016 a ptala se, co mi chutná,
že budete propojovat jednotlivé styly s potravinami. A já ti necelé 2 měsíce před porodem říkala, že jim stále uherák a slané. Netušila jsem, jak úžasná jangovka mi v břiše chrupe. Nevíme, jestli jste to zda je rebelka nebo hvězda, ale ta rozhodnost svým způsobem, akčnost, slovník, jednoznačný názor, zkrátka jangové chování tam jednoznačně je. Dnes je jí 5 a vedle starší princezny a obou ležerních rodičů se jí, myslím, vyrůstá skvěle. Jen jsme na ní až příliš neakční, nepodnětné prostředí, ale jsem si toho vědoma a tak už má kroužky dle své natury, ať z nás klidných typů není unuděná. Je to dlouhé, já to nebudu teda číst celé, ale já, Petře, velmi děkuji za tady tuhletu zpětnou vazbu, protože to jsou přesně rodiče, kteří pochopili, o čem je Octocodes, o čem je ta naše informace, protože věřte tomu, že jsme zmanipulováni v DNA. Představte si, že to naše DNA má vždycky aktivovanou určitou část našeho DNA, tam, kde je ten talent. A teď my, když se rveme do těch dalších talentů, což vlastně třeba někteří lidi vás opravdu rvou, dokážeš všechno, co chceš. Není to pravda, nedokážeš. Jo, tak dívejte se, já mám jinové tělo a taky jsem byla na Tetarose, v Šamony jsem lezla po ledovci s mačkama, jsem přijela jako omylem, jsem tam taky jednou přijela s kamarádkou a dostala jsem mačky do ruky, já jsem v životě nevěděla, jak to vypadá, já jsem nevěděla, co s tím mám dělat. No a pak jsem chodila týden po ledovci. No dala jsem to, ale přijela jsem úplně hotová. Tak jsem ještě týden nespala, protože jsem se v noci budila, když jsem viděla ty srázy pode mnou. A já se ale nebojím, jo. No a takže jsem se ani nemusela vázat, což zase jako, ten člověk, s kterým jsem chodila, tak zase omdlíval on. Ale jako vydržíme, ale nejsme, není to trvanlivé. Ale je to krásné právě, když si uvědomíme, že ty rodiče jsou vědomí a dokážou vlastně i pochopit i to jídlo, protože to je přesně to, co jsem tenkrát te Petře řekla, podle jídla to vypadá na jangovku. A ještě dneska už vím víc než v tom roce 2016, takže bych přímo řekla, že to je sportačka nebo hvězda, jo, podle toho, co jedla. Což je vlastně zvláštní, protože vlastně ty, ale to už zabruslím moc do detailu, ale opravdu třeba my pracujeme v oktogramu s tím jídlem a můžu vám říct, že už v těhotenství vám dokážu říct, já už jsem fakt jak Sibyla, já vám v těhotenství podle jídla, které preferujete, dokážu říct, co se vám narodí, který styl. Ta metoda je prostě dokonalá. Jo. Takže holky, já vám ještě chci přečíst. Chci vám říct, že zítra začínáme. Já se teda těším, protože každý projekt je prostě úžasný tím, že my vždycky je to nové. Jo. Mě baví prostě dělat nové věci. Takže vždycky, když děláme nové věci, tak je ta věc je nejlepší poprvé. Jo. To vám ještě chci říct. Jako, i když cokoliv opakujem, tak nejlepší je to vždycky poprvé, protože my jsme všichni nadšení a teď prostě do toho jdeme i s tou i s tím my se současně učíme, jo. Takže vlastně my opravdu přijímáme ty informace i ze zhora od toho úžasného našeho stvořitele, který nás inspiruje a my vlastně pracujeme fakt jako úplně neuvěřitelně, protože nám přichází úplně nové věci. Když pak ty věci opakujeme, tak první, poprvé, po druhé je to dobré, po třetí už nás to nudí, jo. Proto vlastně ty věci ani neopakuju. Takže jako fakt vám doporučuju, holky, jestli vás to, jestli máte tendenci, jakože se vám to líbí, tak moc neváhejte. Takže holky, ještě vám potřebuju říct jednu věc. Náročné to bude, jo, to, co jste se ptali, náročné to bude tak, že bude každý týden video. První část začíná zítra, takže, ale nicméně my jsme se ještě s Ivou dohodli, protože spousta ještě z vás píše, že ještě potřebuje, než to projde bankou a tak, abyste mohli, nemusíte mít strach, můžete to první video určitě vidět posléze, první úkol nebude náročný, bude takový zahajovací, aby jsme se trošku seznámili. Mimochodem, máme pro sebe vlastní tajnou soukromou skupinu na Facebooku, kam nikdo nemůže, kde věci, které si tam mezi sebou sdílíme, ale včetně úkolů a fotek a všeho.
A informace jsou jenom pro nás, nikdo jiný tam nevidí, takže nemusíte mít obavy, ale podstata je opravdu být přihlášena na Facebooku. Já po vás pak budu chtít i fotku, jo? Takže jako, můžete tam mít i pseudonym, když nechcete mít své vlastní jméno, můžete tam mít pseudonym, ale budu po vás chtít fotku, protože my s váma komunikujeme a já se opravdu s květinkou se mi špatně komunikuje nebo s nějakým pejskem. Jo, takže my vás potřebujeme vidět, protože vlastně to je i součást vlastně téhleté práce, jo. Ale to je jediné vlastně, takže musíte mít profil, nemusíte být vůbec jinak aktivní na Facebooku, budou se vám ukazovat jenom naše, pokud nejste a nemáte jiné přátele, nic se vám nebude zobrazovat, jenom naše skupina, jo. Není to náročné a nikdo jiný to neuvidí, nemusíte mít strach, takže začínáme zítra. Každé video bude vždycky, každý úkol bude na týden, to znamená třeba, já řeknu, budete mít, jak už jsem říkala, i součástí toho je ta fotka vaše, kdy se budete učit tvářit na těch fotkách, ať jste přirozené a hezké. Ano, řekla jsem hezké holky, protože vlastně každá jste hezká, jenom to nevíte, takže vy si musíte najít. Já třeba jsem jednou četla o Ivance Trumpové, že ona má jednu polohu, v které se fotí, protože tam jí to nejvíc sluší. A kdokoliv by ji vyfotil nebo publikoval z jiné strany, tak ona byla schopna se s ním soudit, že ona jenom tady z té jedné strany je hezká. No tak to vás nutit nebudu, nebojte se, ale líbilo se mi to, že vlastně toto je ta zacílenost toho, že prostě já něco chci. Kousek toho se taky naučíte. Jo, takže začínáme. Takže vlastně to bude 2 měsíce, bude končit 1. listopadu, kdy vlastně to bude ta první část, která bude opravdu zaměřena na tu naši prezentaci na veřejnosti a sebedůvěru projevu. Jo, ta bude velmi důležitá. Druhá část začíná 8. listopadu a bude fungovat zase stejně, to znamená každý týden videa, kde budete mít každý týden nějaký úkol. Budeme tam pracovat s barvama, jak říkám, se střihama. Tam po vás budu určitě chtít nějaké fotky, ale jako toho se vůbec nebojte. My jsme fotky měli i v 9. kódu, protože tam jsme opravdu pracovali hodně s fotografiemi a nakonec to mělo obrovský efekt, jo, protože vlastně my vás vidíme jinýma očima, než se vidíte vy. Vy vlastně právě hodně vás je manipulované těma rodinama, kdy vlastně vaše matka nebo váš otec vtipně, oh, ty máš takové, jako ty bys mohla, ty bys byla, ty jsi lepší fotbalista než Pele, tvoje nohy na to vypadají. A teď, když to řeknete 4x holčičce, které je 8, tak už v životě nebude nosit mini sukně, protože se bude stydět. A tomu tátovi bych dala teda. Jo, protože vlastně, takže my tady tyhle ty staré programy musíme i rušit. Jo, to bude i práce s mazáním starých programů. Přesně těchto těch vět, které vám kdy řekli rodiče a že vám jich řekli. Nebo sourozenci třeba staršího, kteří jsou vztekli, někde prostě nasraní, někde je naštve, tak vám vpálí prostě cokoliv a ty děti si to většinou pamatují. Takže my tam budeme i pracovat i s vymazáním starých programů. Přes náš vzhled a talenty a schopnosti a prezentaci. Takže druhá část začíná 8. listopadu a končí 13. prosince, tak abychom to stihli ještě před Vánocema. Je fajn, že vlastně teď v té době, kdy samozřejmě vidíte, co oni vyvádí, jo, tady vidíme, že právníci už jsou v podstatě v pohotovosti, takže vidíme, že všechno je protiprávní, protistátní, není to prostě protizákonné, takže vlastně nám jediné, co nám zbývá, je opravdu vzít si klapky teď a jako věnovat se něčemu smysluplnému, aby jsme nezblbli. Jo, aby nás to úplně nesmetlo do depresí, do beznaděje, takže je fajn i mít prostě jednak skupinu, která je stejně naladěna jako já, podporující skupinu a i nějak jako smysluplnou vizi, za kterou jdeme, protože vlastně to je to, co potřebujeme. Dneska všichni, jo, všichni potřebujeme mít něco, co nás naplní. Vlastně to je to, co jsem říkala u té zahrady, že já, když prostě jsem ráno otevřela, pracuji s tou skupinou, že v tajemství harmonie, teď jsem jako vždycky projela Facebook a teď úplně jsem cítila, jak mi ta energie klesá. Tak jsem vždycky sklapla počítač, notebook a říkám, ne, nic, jdeme. Šla jsem na zahradu, vzala jsem rýč, rukavice
Asi za 3 hodiny jsem přišla teda totálně schvácena. Šla jsem do sprchy a hned jsem měla úplně báječnou náladu, protože jsem šla a říkám, jo, taková krásná. Zase kus krásného záhonu. Hotov. Takže vlastně, a takhle my pracujeme vlastně na tom, že nesmíme podlehnout té depce, jo, protože oni nás opravdu krmí šílenou beznadějí. A ona taková není, jo, to není reálné. To je ta beznaděj, bacha, ta beznaděj je jenom v mainstreamových médiích. Jo, ona tady není, ta beznaděj. Ona je v médiích uměle vyvolávána. Takže my se musíme umět proti ní obrnit a mít svůj vlastní prostor pro vlastní krásu. 13. prosince budeme končit. Jo, takže holky, cena za první část je 7000, 8470 z DPH. Cena za druhou část je 10 tisíc, to znamená 12 tisíc DPH. Za obě dvě části v podstatě 13 tisíc, to znamená 15 tisíc, což máte fakt třeba už skoro jenom za cenu toho druhého projektu. Takže proto, když říkáte, tam už je vlastně jenom rozdíl asi 3 tisíce holky a je to dvouměsíční projekt, takže když váháte, jestli fakt jít jenom do té dvojky, tak vám doporučuji fakt jako přidat 3 000 a jít ještě do té jedničky, protože věřte tomu, že se vám to, že budete spokojenější. Máte k tomu bonusy, vlastně e-book, máte k tomu dva e-booky a potom vlastně záznam semináře, který je v hodnotě vlastně 2250 korun a ten seminář je skvělý. Jo, to je vlastně natočený celý seminář, můj seminář, kde opravdu jako hovořím asi 6 hodin, jo. 2 hodiny máte zdarma a pak je vlastně ty 4 hodiny a to je vlastně obrovské množství informací, které tam dostanete o všech stylech. Takže já si myslím, že jsem vám toho řekla dost. Já už se těším. Zítra začínáme. Holky se taky těší. Budeme vždycky mít video já, jedno Veru, jedno já. Každá z nás má své témata. Jo, to znamená, ale na Facebooku s vámi budeme pracovat všechny tři. Já s váma, v podstatě i Dáša, i Veru vás sleduje, ona méně komunikuje, ale my dvě s Dášou vás opravdu budeme mít pořád na drátě takzvaně, kdy vás opravdu, jako, kdy s vámi budeme pracovat. Takže i když je to jednou týdně video, tak vlastně nás budete mít k dispozici téměř denně. Samozřejmě, jako ve své podstatě chci říct, respektujeme neděle. My nerespektujeme neděle. My prostě jako s váma jsme furt a akorát jako, když nám dá otázku někdo v 8 ráno, tak většinou nereagujeme, protože my jsme všechny tři sovy. Jo, ale třeba z půlnoci jsme schopni s vámi ještě komunikovat. Takže asi tak. Je vždycky v každé skupině vždycky krásná atmosféra, krásná prostě takový jako vytvoří se tam prostě nádherné přátelství, kdy spousta žen potom z toho projektu se ještě setkává mimo, třeba i teď vlastně holky si dávají schůzky, nebo se teď prostě teď někdo napsal, my jsme se náhodou potkali prostě někde na horách a zjistili jsme, že je úžasné mít stejné téma a stejný pohled na život. Takže chci vám říct, že metoda Octocodes je fascinující, úžasná a já i vlastně chci pomoci vás i nadále šířit, protože si myslím, že prostě by měla být ve školách. A já si myslím, že bude ve školách brzy, až budeme mít nové školství, ke kterému velmi cíleně směřujeme. Takže holky, já si myslím, že jsem vám řekla všechno a těším se už vás, vlastně holky už se přidávají, jenom jsem chtěla říct, že holky už se přidávají do naší skupiny, jo. Je tady ještě jeden dotaz, vidíš, na ten jsem zapomněla, ještě Iva mi tady poslala jeden dotaz, počkej. Jo, Petra Flanderková, mám jednu otázku, k jakému typu bys přiradila talent diplomacie? Petro, díky, to je hezké. Velmi krátká odpověď k okázalému. Jako umění diplomacie umí nejlépe okázalý typ. A taky je vlastně oceňovací a je velký diplomat. I co se týče vlastně třeba z rodiny, jo, to není umění diplomacie, nevnímám to, že je někdo diplomat, ale že je diplomatický
i ve vztazích třeba. Jo? Takže holky, vzhůru k šíření metody Octocodes a těším se zítra. Skupina už je pro vás, co už jste třeba zaplatili a prošli jste tím řízením, kdy vás Iva musí přijmout, tak už třeba ve skupině jste, takže já už jsem se dneska koukala, že už nám funguje skupina a myslím si, že děkuji Ivo za připomínku, já bych na to samozřejmě zapomněla. Holky, teď já budu losovat ještě, ta Iva je zlatá. Víte, jak je fajn mít ležerku asistentku, protože vlastně to je právě to, že vy vlastně pochopíte, že prostě nemůžete mít třeba... Já bych nemohla mít hvězdu asistentku, protože chápete to, ta hvězda by chtěla být vidět. Jo? Takže to je právě úžasné, že já teď jsem četla od Jany Zvirtek-Hamplové, to je úžasná právnička, je moje kamarádka, v přátelích mám, my se neznáme osobně, ale já jsem jí poslala knížky a ona mi poslala svoji knížku básní. Úžasná právnička, která je teď právě v těch právnicích, kteří pracují s tou s těmi zákony, je velmi moudrá paní, úžasná. A teď právě psala, jak je úžasné, že oni se sešli, že už jich je hodně těch právníků, kteří opravdu jako rozporují ty zákony, které, nebo rozporují to, co ta vláda vyvádí. A protože je to všechno protizákonné. A teď ona říká, že vlastně se spojili s Danielem Landou a teď vlastně najednou ona tam krásně napsala větu, my bychom to sami neuměli takhle prosadit. Jo? A i když si o Landovi myslíte cokoliv, tak v tuto chvíli je to hvězda, která ten tým právníků ležérní, kteří nemají tu vnitřní sílu zviditelnit, tak to je právě to, to je právě ono. Tady právě dneska jsem to četla od té Jany, já jsem to i sdílala na svůj vlastní Facebook, kdy vlastně přesně takhle to funguje. Holky, takže teď vám jenom chci ukázat moje knížky, určitě znáte, je to první kniha, kterou jsem napsala asi v roce 2015, pořád je úžasná, pořád funguje, Moda a duše a Aneth Klíč k sobě. To jsme teda mimochodem fotili na Kanárech, teď držím Kanárům ruku, ať to dobře dopadne, tam ta sopka. Druhá kniha se jmenuje Klíč k rodině, tam jsou vlastně popisy všech těch 192 kombinací. Jídlo pro duši, to je vlastně to, co jsem dneska hovořila o tom oktogramu, kdy vlastně náš styl preferuje určitou potravinu, které mu dělají dobře. To všechno se vším souvisí. Octocodes je holistická metoda. Poslední kniha Moda má duši, která je obrázková, teda fotografická. Jo, tady vidíte, že vlastně máme tady fotografie krásné, jo, u každého stylu. Jo, a spousta, tam je právě hodně povídání o těch o tom oblečení. Jo? Takže v podstatě to je krásné. Takže tady tohle můžete si vybrat kteroukoliv z těch knih. A ještě, že mám Ivu na tom drátě, protože já bych zapomněla losovat. Takže holky, vylosujeme tři a pak se spojíte s Ivou. První je teda Veronika Zejdová. To není vidět, ale to uvidíte. Tak já se teda nekoukám. Já jsem vytáhla dvě. A Elena Mozolová, jo, druhá. A třetí, a můžete si vybrat, tady máme Jitka Buštová. Takže holky, gratuluju vám třem, Jitce, Veronice, Aleně, k výhře mých knih a na vás ostatní. I na vás, jestli se zúčastníte, se moc těším. Zítra začínáme a holky, my jsme se s Ivou dohodli, protože opravdu ten přijímací proces vždycky trvá díl, než to projde všemi těmi potřebami, co vlastně musí být, protože my vlastně to funguje přes SROčko. Tak prodloužíme ještě ten termín, kdy se můžete přihlásit do 24., to je do pátku, jo. Takže když ještě váháte nebo něco, do pátku máte čas, abyste ještě stihli ten první úkol, jo. Takže já si myslím, že v podstatě máme všechno a můžeme ukončit tenhle ten webinář. Moc se na vás těším
A když váháte, klidně ještě pište, nebo klidně mi je napište na Messenger, kdybyste fakt měli nějaký dotaz, který by vás trápil a přemýšleli jste, jestli vstoupit. Takže díky moc za sledování. Vysílám přes hodinu, hodina 13, výborně, akorát já jsem nechtěla vysílat moc dlouho, takže myslím si, že na dotazy jsem odpověděla a už se na vás těším. Takže jo, mějte se krásně a uvidíme se zítra nebo do konce týdne. Tak ahoj, díky a přeju vám všem krásný večer.